Tady na Ježíše. Ježíš. Jahutka. Jahutka. Já jsem si natáčel nohy. Já první natáčím vaše boty. Já natáčel jsem si nohy. On je poslouchá, že? Tak jako o čem to tady potom mluvíme, vole. Ano, máte první slovo, pane. Premiére, pane. Mě to nezajímá, že? Protože já jsem absurdní dramatik. Se podívejte na Džingise a na párek, který předčí všechny Vralíko, slova. Vralíko. Čovo, to mrdám, vole. Já si prostě půjdu lehnout, pustím si nějaké dobré songy, já se probudím a vymaluju to tady na šedo, na červeno a na hnědo, vole. Já jsem si říkal, že to tu není možné. Jak mi to tady zbylo, prostě jste, vole, hantyrky, vole. Jak jsi to uvařil? A já, aby pane, moji, budu vám kázat i na text písma svatého o povolání Davida na vojnu. I řekl David Saulovi, nechť se neleká srdce člověka pro Goliáše. Služebník tvůj půjde a bude se píti s ním. S kým, prosím tě? S tebou, pičo. No. Ale Saul, řekl Davidovi. Služebník tvůj, služebníka pána půjde kvůli tobě, vole, do piče. Jenom proto, aby se posral, vole, ze zvratků svojich. A budeme na sebe zvracet. A budeme na sebe zvracet. Ano, tak to v písmu bylo psáno. Jenomže pak přišel jiný a napsal to jinak. A pak byly jiné překlady a tak se to úplně zhroutilo všechno dohromady. A kdo ví, jak to prostě je. No. Tak to zaklapni, já jdu spát a budu v pohodě.